Ahoj, lidé dobří. Tak nejprve začneme s přípravou. A úplně začátek na to vezmu tato rajčata, protože oni jsou v celku, já je potřebuju pokrájený. A takhle tohleto z té konzervy já to dělám tak nerada. To je takový patlán do grando. No, vydá poslední rajče. Tak, to nejprotivnější máme za sebou. Teď cibuli. Očistím a nakrájím si papriku. Thank you.
Teď rajčátka, čerstvá zase pro změnu. Tak ta rajčátka přidám k té paprice. Máme další přípravu hotovou. No a teď už krájet nebudem. Ještě 3 malé stroužky česneku si překrájím. Tak, teď už je to opravdu všechno nakrájené. Kastrola se nám dělá cibulka. Už začíná chytat barvičku. Tak to je ten moment, kdy tam přihodím tady pokrájená rajčátka, paprika a ten česnek. Přidám sůl, pepř, kmín, raz, dva, tři necelé lžičky sladké papriky. Teď oregano. Jedna, dvě lžičky. Trochu vody. Přidám leté maso.
oleju. A na mírném ohni dusím do měka. Ještě během dušení přidám čokoládu na vaření. Tak, po několika minutách ještě přidáme po několika minutách tahle naše konzervovaná rajčata, co jsme si nakrájeli. Dvě lžičky protlaku. Krapítek worcestru. Tak, to je to koštno, co jsem tam vlastně namíchala. Myslím, že to potřebuje sůl. Ještě do toho by patřila čilička jedna, ale já tam to čili dávat nebudu, protože u stolu budou sedět ti, co rádi ostré, a ti, co neradi ostré. Takže ti, co rádi ostré, tak si tam nakapou tu čili omáčku do talíře rovnou a zamíchají si to.
To je lepší, tu sůl to chtělo. Jo. Tu sůl to chtělo. Tak. A teď to na mírném plameni necháme 20 minut probublávat. Tak, uběhlo 20 minut. Jako poslední záležitost, důležitá ale, přijdou dvě konzervy červených fazolí, včetně nálevu. Tam zase chumelí venku. Vítr, silný vítr a chumelnice. Panečku, jak z toho máme plný hrnec? Dobře, tam člověk něco přidává a přidává. Nejdřív toho bylo jenom podně. A teď už se tam nic nevejde. Tak zase košneme, co jsme s tím provedli. Já myslím, že jo. Jo. Já myslím, že jo. Tak teď zase přivedeme k varu a necháme spolu pár minut jenom prohřát. A máme hotovo. A jak jsem řekla, že budeme u stolu míchaný. Někdo rád ostré, někdo nerad ostré. Tak to ostré do svého talíře si přidá každej sám. Tady máme chili omáčku, takže stačí přidat do svého talíře a bude. Takže má to být chili con carne, ale je to chili con carne bez chili. Máme hotovo. Můžeme si dát porcičku, ochutnávačku. No samozřejmě, opatrná jak chtěla, ale stejně jsem si to pokecala. Tak, máme na talíři naši porcičku. Přidáme si k tomu tu chili omáčku, kterou si tam každý dá podle chuti. Sice k tomu patří krekry, ale já mám krajíček chleba. A takhle je to kompletní.
Tam není vidět ta čili omáčka. Tak, teď už je to tam vidět všecko. Tak, lidé dobří. Dobrou chuť.